Dobrý den. Zdraví vás Irča Kubantová z Montessori Praxe. Dneska na téma o opouštění vlastního dítěte. Psala mě už dvakrát kamarádka Tereska, která nám dřív hlídala naše děti, že by chtěla tohle téma trochu víc rozvíst a já jsem si říkala, už jí to slibuju dlouho. A je to dobrý téma. Tím, že počneme dítě a že se nám potom narodí dítě a nakonec se přestřihne nebo se sám odpoutá pupečník v závislosti na tom, jaký máte porod, tak vlastně zahajujeme cestu k té samostatnosti. To dítě jednou, doufám, odejde s tím, že jsem mu dala všechno, co jsem mohla já a že se ke mně vždycky může vracet, ale že budu vědět, že přežije a že mě primárně už nebude potřebovat. To, aby mě dítě jednou nepotřebovalo, je fajn zahájit hodně brzo, ne až mu budou 4. To už většinou to dítě má naučený, že ta máma tam je. Takže jak to zařídit, aby ho bezpečně a jasně mohla propustit do světa, je první věc uvědomit si, že to takhle vlastně chci, že to takhle bude, že to takhle je v pořádku, že moje dítě ode mě odejde a já zůstanu sama se svým mužem. Jo, že vlastně opečuju ty svoje mláďátka a oni vyletí z hnízda. A nám to na začátku připadá, že to bude za strašně dlouho, ale jak vám začnou děti růst, tak najednou si uvědomíte, jak to letí hrozně rychle. A že není na co čekat, protože to, co se naučí do těch 6 let, tak z toho pak budou čerpat celý život. A je mnohem jednodušší udělat tu práci teď, nebo si pak zbytek života vyčítat, že jsem mu nedala do samostatnosti do vínku. Jo? Tak si na tom dneska popovídáme. Otázka odpoutání se od rodičů a rodiče od dítěte, maminky od dítěte. Neznamená to, když se chci odpoutat, že dítě nemám ráda. Naopak, já vytvářím nebo dávám možnost tomu dítěti, aby bylo nezávislý, aby dostalo tu oporu, co potřebuje, ne tu závislost, co nepotřebuje na mámě. Problém dnešních rodičů je, nebo dnešních rodičů, často vidím rodiče, jak strašně moc obletují děti, jak jim všechno pomáhají, na všechno kviknutí hnedka reagují, všechno pro ně udělají, vlastně celý jejich život se točí kolem dítěte. A když už nejsou s dětma, tak se dělají starosti ohledně dětí. Ta hlavní emoce u těchto lidí je strach. Je tam nějaký strach, můžete se promyslet s tuškou a s papírem, čeho se bojíte v souvislosti s vašima dětma. Jestli je to, co tomu řeknou sousedi, že moje dítě je špinavý, že dítě křičí, nebo že je vždycky nepozdraví. Co tomu řekne moje máma, když se s mým dětskem děje tohle a tohle. Jak to mám s manželem? Znám manžele žen, které by chtěly, aby ty manželky ty děcka nějak vychovaly. To je dost nerealistický předpoklad, že to ta ženská udělá nijak k obrazu svého muže. To může udělat muž nějaké svému obrazu, ale žena prostě, nebo člověk, každý to dělá jenom vůči sám sobě. Taky tam máme strachy, aby dítě nebylo, já tady mám tahák, jo, protože se pořád koukám sem, aby dítě nebylo zablokovaný tak jako já, aby neměla to traumata, co jsem měla já, jak mě. Jo, narodila jsem se a 4 dny jsem neviděla mámu, moje vlastní máma neví, proč jsem vlastně byla tak dlouho pryč od ní odloučená, takže tohle nechci svým dětem vytvořit. Pak se stane třeba, že to dítě se narodí z nějakého důvodu císařským řezem, že tam to odloučení je, že neproběhne bonding a mamka má druhý trauma, jo, z toho, že vlastně selhala ve své roli matky. Tak je prima znát svoje strachy. Protože když znám svoje strachy, tak s nima můžu pracovat. Když se jenom bojím a vlastně nejdu do sebe a nepřemýšlím, čeho se bojím, co je tam to zatím, co mě tam vlastně znervózňuje. A když to neodběrvuju, tak s tím nemůžu začít pracovat. Pak tam máme jaké strachy? Aby dítě nebylo ignorované, tak jak já. Neříkám, že jsem byla ignorovaná. Jo? Aby bylo milované, aby byly naplněny všechny potřeby našich dětí. To je další strach a úzkost. Pro mě obrovský omyl rodičovský. Já tady nejsem od toho, abych naplňovala všechny potřeby mých dětí. Do prvních 2 měsíců, v momentě, kdy to dítě už začíná být schopný komunikovat, tak se o to víc začínám dívat,
co chce a jestli fakt musím přijít hned, což neznamená, že ho ignoruju, to znamená, že se dívám a pozoruju. Jestli si jen tak kliká a heká a snaží se něco chytit a je v pohodě vlastně, akorát si u toho nějak projevuje, anebo jestli fakt volá potom, aby někdo přišel a, já nevím, dal ho vyčurat, nebo přebalil mu počuranou plynečku, nebo oddělal těch tisíc věcí z jeho prostředí a přidal tam víc tmy, jo? Odblokoval stimuly. Takže jo, já vytvářím prostředí a pak pozoruju dítě. Pak tam může být strach, aby byla dobrá máma. Co to znamená být dobrá máma? Napište si to. Udělejte si fakt revizi, co to znamená být dobrá máma. Protože si uděláme videjko o tom, jaký je rozdíl mezi dobrou mámou a zodpovědnou mámou. Já chci být zodpovědná máma, ne dobrá. Tak popřemýšlejte. Kontaktní máma má strach své dítě opustit. Má možná pocit, že to dítě musí být pořád navázané v šátku, že musí být pořád náručí, že musí být pořád u ní. Já si nemyslím, že dítě, který samo leze, musí být pořád u mámy. Dítě, který samo leze, tak už si k mámě doleze, když ji potřebuje. Jo, zase záleží na povaze samozřejmě a záleží na té důvěře, co už si spolu stihli vybudovat. Je pravda, že hodně důvěry se buduje přes to, že jsem ti k dispozici a přes fyzický kontakt a přes tu lásku. To je pravda. Ale v momentě, pokud tam máte jako hlavní motivátor strach, tak vám ten fyzický kontakt nepomůže. Proto je potřeba jít do strachu a popracovat se strachem, aby tam byla autenticita toho fyzického kontaktu. Aby to nebyl fyzický kontakt, aby z náhodou nebyl v nepohodě, ale aby to byl fyzický kontakt, dívám se na tebe a vidím, že potřebuješ do náruče, pojď za mnou. Nebo vidím, že jsi v pohodě a nepotřebuješ mě, v pořádku. Jo? Máma se bojí, aby se dítěti o samotě něco nestalo. Taky jsem viděla takovýhle maminky. Máma se bojí pláče a tiší veškerý pláč dítěte tím, že hnedka přiskakuje. A to ten problém je tam hnedka. Čím je dítě starší, a teď zase jako nechci říkat ten měsíc, ale Marie Montessori to má od 2 měsíců. Čím je dítě starší, tím víc se dívám na to, jakým způsobem, jako, co vlastně vyjadřuje tím pláčem a jakým způsobem reagovat. Jestli jenom potřebuji, abych na něho zamávala ze 3 metrů a koukla a chvilku s ním pobyla, takhle ze vzdálenosti, nebo jestli fakt potřebuji, abych přišla a dotkla se ho, nebo jestli fakt potřebuji, abych přišla, dotkla se ho a vzala ho do náruče a chovala ho a chvilku s ním byla, nebo byla s ním klidně celý zbytek dne. Není nic dobře ani špatně. Je potřeba vědět, že jsem já sama na sebe napojená, nemám ten strach, mám tam klid, a pak se napojuju na dítě. A jestli tam nemáme čisto v sobě, tak to budete jako zkoušet a testovat. Jo? Neznamená to, že jste špatný mamky. Musíme být odpovědný mamky, dívat se na to, jak to máme. Tak, už jsem dlouhá. Maminky to někdy, ale tady toto veškerá péče nebaví na 100%. Dělají pro dítě moc. Dusí to dítě láskou. Podmiňujou to, že dítě na tu všechnu lásku a péči bude reagovat tím, že bude spokojený a šťastný, což není funkční model. A dokonce některý vyžadují vděk. Toto jsou věci, kdy vlastně já mám dítě k tomu, aby potvrzovalo moji hodnotu a na to, aby potvrzovali moji, tu moji práci, aby mi dávalo tu zpětnou vazbu, že to je dost dobrý. Vlastně potřebujou to šťastné dítě jako pochvalu, mamko, děláš to dobře. Cítíte, jak je to nebezpečný? Tak mám posledních 40 sekund. Dítě, který je zvyklý na emoci strachu, tak si vlastně žije celý zbytek svého života, který je strach u maminky, tak potom žije celý zbytek života s tím strachem a nerozumí tomu, proč ho tam má. Takže o to víc by bylo bez vady, by mamky mohly poznat svůj strach a propouštět ho a dávat dítěti po troškách tolik důvěry, co mámy unesou, protože děti unesou hodně. Dítě potřebuje mít základní důvěru v sebe. A to buduje přes to, že mamka mu dává důvěru. A že prostě po těch kouskách ho pouští. Opouštění znamená to, že miluju svoje dítě a chodím jenom tehdy, když fakt potřebuje. Zdravím vás.